V tu chvíli to vydržíte, pojďte sem ke mně blíž. Tady je stín, prosím vás, pojďte sem kupředu. Tak je lepší uslyšíte. Tak. Přišel jsem na to, že dítě a člověk vůbec potřebuje silných, krásných vzorů v osobnostech, které by ho nadchly, strhly, ovlivnily. Zejména jejich činy. Moje výchovná praxe se zakládala hlavně na tom, že jsem mládeži předváděl postavy našeho národa, ale i národů jiných, které jim mohly něco říci, dát, ukázat. Vedle nich se ovšem objevovaly i postavy pochybné, až i zlé, aby dítě nebylo sváděno ke klamným iluzím o lidech a o světě, ale umělo posuzovat, rozlišovat, kriticky myslet. Ale tyhle všechny jevy, krásné i odpozující, musely být předstiženy vzorem takovým, který nikdy neklame. Osobností, o kterou se možno celé opřít, za ní jít v naprosté důvěře v její absolutní sílu, která není z tohoto světa. Touto osobností je Ježíš Kristus, jak ho známe z evangelií a listů apoštolských. O tom, že jednou v Praze otevře útulek pro ty, kdo to nejvíc potřebují, snil Přemysl Pitr už od konce první světové války. Pokud věřil, že smyslem lidského života je žít jako Ježíš, a pokud podstatu Ježíšovy činnosti viděl v bezvýhradné lásce a milosrdenství, sotva si mohl zvolit jinou práci než péči o ty nejbezbranější. Děti pražských proletářů, kterým se životních perspektiv dostávalo ještě méně než jejich rodičům. Už v roce 1922 se tak pod záštitou Pitrova Nového Jeruzaléma uskutečnila zakládající schůze stavebního a bytového družstva, které si dalo za cíl postavit v Praze domov mládeže bez přístřeší. Družstvo si zvolilo název Milíčův dům. Budova měla sloužit trojímu účelu. Jako útulek pro opuštěné a zanedbané děti, přednáškové centrum pro dospělé a veřejná jídelna. Pitr sám však od své instituce očekával mnohem víc. Děti, vychovávané podle Ježíšových a Milíčových ideálů, se měly stát budovateli nového světa, utvářeného v duchu zásad křesťanského komunismu. Náš Milíčův dům má být škola Kristových revolucionářů, odkud mají vycházet lidé naplnění soucítěním a protchnutí touhou po spravedlnosti života. Původně Pitr při stavbě domu počítal se státní a magistrátní podporou a snil tedy o stavbě v centru Prahy. Když se však vzhledem ke svým pacifistickým aktivitám stal ve 20. letech mužem, který byl na štíru se zákonem, viděna dotace se rozplynula. Družstvo se vrátilo na Žižkov a zakoupilo pozemek na tehdejší periférii poblíž olšanských hřbitovů. Pitr potom vypsal na dům architektonickou soutěž, kterou vyhrál přední pražský funkcionalistický architekt Erwin Katona.
To však byl nadlouho jediný úspěch spojený s Milíčovým domem. Plynula léta, aniž na Žižkově dělníci kopli krumpáčem do země. Pitr neměl nikdy peněz na zbyt a hospodářská krize jeho situaci nezlepšila. Na jaře 1933 získal se štěstím podporu vinohradského stavitele Karla Skorkovského, budovatele veletržního paláce, Libeňského mostu, Masarykových domovů v Krči a dalších veřejných staveb a mimo to filantropa, který zadarmo postavil obydlí pro několik rodin nezaměstnaných pražských dělníků. Skorkovský slíbil stavbu zaplatit a počkat Pitrovi s vrácením částky 8 let. Pak už šlo všechno rychle. V červenci 1933 byla stavba zahájena, v říjnu stála hrubá stavba a o Vánocích Milíčův dům přivítal první hosty. Onoho štědrého večera v roce 1933, kdy se zhmotnil jeho mnohaletý sen, zahájil Pitr novou etapu své pedagogické dráhy. 150 hostům dojatě přečetl 13. kapitolu první epištoly Pavla Korinským Láska je nejvyšším darem a promluvil na slova proroka Josue Já a dům můj sloužit budeme Hospodinu. Pak se v sále rozhrnula opona a před dětmi ze žižkovských nouzových kolonií a s nimi i jejich rodiči se rozsvítil vánoční stromek. Pod ním čekali dárky. Když děti poprvé přišli do Milíčova domu, bylo to jako vpád divochů. Báleli se po zemi, hulákali, prali se a zdálo se nemožné dostat je toliko do řady. A teď jsem je měl učit zpívat koledu. Ale výsledek byl dobrý. Spolupracovnice Anna Rotová provedla soupis dětí a vyšetřila jejich rodinné poměry. Podle nich potom Pitr s Olgou Fírcovou vybrali 60 dětí a rozdělili je do tří družin. Dvou chlapeckých oddělených podle věku a jedné dívčí. Děti mohly do Milíčova domu chodit denně po škole i o víkendech. Jednou týdně mívali družinové schůzky, v neděli bývala společná shromáždění. Kromě kluboven, dílen, studovny a čítárny mohly děti využívat zařízený hudební a tělocvičný sál, kde se vyučovala hra na housle a klavír, rytmika a sborový zpěv a konaly se tam i koncerty klasické hudby a podobně. Počet dětí se časem ustálil na 150. Péče o ně ležela na bedrech Přemysla Pitra a Olgy Fírcové. Pitrovi náleželo ideové vedení a propojení s ostatními aktivitami Nového Jeruzaléma, jako byly přednášky nebo časopis Zbratření. Hlavní každodenní provozní břemeno připadlo Olze Fírcové, počínaje učetnictvím a konče pedagogickým vedením dětí. Bez jejího realistického a věcného stylu by Milíčův dům nebyl mohl fungovat v té podobě, v jaké ve 30. a 40. letech fungoval. Jakoby se teprve nyní mezi dětmi z Milíčova domu naplnil skutečný smysl jejího života, který přišla před lety do Prahy hledat. Napsali o ní, uměla být druhá. To je vzácná vlastnost. Nechuť prosazovat v jednání s druhými lidmi vlastní ego se nyní promítla i do její pedagogiky. I jiní vychovatelé vedli děti k samostatnosti a povzbuzovali je třeba k tomu, aby sami pečovali o květiny, zeleninu a ovocné stromy, to vše společně. V Milíčově domě se tak však dělo beze stop autoritativního řízení. Zdálo se, že v největší oblibě má Fírcová nikoli suverénní a před publikem ostřílené děti, ale naopak. Ty obtížně zvládnutelné nebo naopak plaché, které potřebovaly dodat sebedůvěru. Zajímaly ji ty proměny dětské duše, které neměly veřejný efekt a nešly předvést. Nevadilo jí, pokud zůstanou pro svět neviditelné. Sama je samozřejmě viděla. Děti ji vnímaly jako přísnou. Se strýčkem Přemyslem se dalo podle okolností smlouvat, ale s tetínkou Olgou to nebylo možné. Zároveň se však i tato výchovná nesmlouvavost opírala o lásku a děti to cítili.
Také u Olgy Fircové bylo vyloučeno, aby děti vychovávala příkazy či kázeňskými tresty. Člověk si to neuvědomuje, že ano, když má ten kontakt, když vidí v tom dítěti duše, která chce růst. A nejenom to, že zlobí. Ja. To taky bratr Přemysl uměl tak dobře se zlobivými dětmi jednat. Ano. I když to neprojevuje. Ale ta duše tam je. Ale bohužel u těch materialista není žádná duše, že? A psychologie, která neuznává, že je duše, jak může dělat z toho věda, když nevěří, že duše existuje? Důležitým Pitrovým úspěchem bylo, když získal za spolupracovníka uznávaného pedagoga Ferdinanda Krcha. Veřejnou proslulost si získal jako vedoucí domu dětství v Horním Krnsku u Mladé Boleslavy, internátu pro sirotky po legionářích. V jeho čele stál v první polovině 20. let. Krch tehdy v duchu takzvané reformní pedagogiky vytvořil systém, ve kterém jeho 53 dětí nepocítilo existenci školního řádu. Učební látka v domě dětství nebyla rozvržena do ročníku a bylo na učitelích, aby stanovili, co a kdy se budou žáci učit. Děti byly vedeny k rozvoji pohybové a pěvecké tvořivosti. Zvykli si sami organizovat literárně hudební pořady, ve kterých vystupovali. Hodně času trávili v přímém kontaktu s přírodou. Aby se naučili samostatnosti, Krch pro ně nechal postavit dětské domky, o které se i se zahrádkami kolem starali a učili se tak organizovat svůj čas. A pokud chtěl, aby si osvojili určité vlastnosti, šel jim příkladem. Krchovo sblížení s Pitrem bylo podivuhodné. Původně ateista, stoupenec volné myšlenky, přijal Pitrovo pojetí duchovního života, včetně nauky o posmrtném životě, a od vzniku Milíčova domu v něm začal pedagogicky působit. Nejprve jako učitel zpěvu, vedoucí čtenářských kroužků a vychovatel na 2 až 3 hodiny týdně a potom každý den. Ze spolupráce Krcha s Pitrem a Olgou Fircovou se zrodila nová milíčovská podoba výchovy srdcem. Jejímž cílem bylo, aby se dítěti zalíbilo být dobrým. Zbytek personálu Milíčova domu tvořili Pitrovi přátelé a spolupracovníci z Nového Jeruzaléma. Žádný nepobíral plat, naopak. Všechny své další příjmy z civilních zaměstnání, přednášek a podobně dávali do společné pokladny, jejíž výnos tvořil základ provozu Milíčova domu. Přispívali samozřejmě i někteří rodiče, čtenáři z bratření a lidé, jimž imponovalo náboženské zanícení, se kterým Pitr realizoval své projekty a kterých pomalu, ale jistě přibývalo. O svém vztahu k dětem Pitr říká: ne, že bych je nechal bez vedení, ale moje autorita se uplatňovala v mém vlastním pevném postoji a příkladu. Takhle smýšlím, takhle věřím já, takhle bych učinil já, odpovídal jsem na dotazy, k nímž jsem však sám dával podněty. Chlapci a děvčata však nesměli mít dojem, že je k něčemu přemlouvám, nutím. Jen ve svobodě se může mladý člověk samostatně vyvíjet. Ve všední dny odpoledne děti v Milíčově domě pracovali v kroužcích nebo si společně hráli, často se však také pořádali akce mimo dům, výlety na koncerty do obecního domu, za pražskými památkami, na Petřín, nebo jen tak na vrch svatého kříže nad Milíčovým domem pozorovat a určovat hvězdy na tehdy ještě čitelném večerním žižkovském nebi. Opravdovou událostí byly pěší výpravy za Prahu a hlavně letní tábory. Jediným zjevně duchovním okamžikem v týdenním běhu Milíčova domu
bývala nedělní dopolední shromáždění, zvlášť pro děti a pro dospělé. Setkání začínala chvílí ticha v kvakerském duchu, jako přípravou k vyslyšení Božího slova. Po společném zpěvu s dětmi a s Olgou Fircovou u harmonia Peter přečetl úryvek z Bible, na který potom mluvil. Nebyla to klasická náboženská kázání. Peter věděl, že má mezi posluchači lidi různě duševně vyspělé a dokázal hovořit ke všem najednou, bez patosu, často s humorem, takže děti na jeho slova reagovali smíchem a mládež ho přerušovala dotazy. Ani tyto promluvy nebyly zjevně náboženské. O Bohu mluvil Peter jen jednou za rok, o Vánocích. Jak vzpomínala Olga Fircová, pak jim to dal naplno. Mírové aktivity po pedagogice v Milíčově domě druhý nejdůležitější směr Petrovy činnosti dostali ve 30. letech nečekané pozadí. Příchod Hitlera k moci v roce 1933 postavení středoevropských radikálních pacifistů zkomplikoval. Mnozí veteráni hnutí pod tlakem událostí změnili názor a pacifistickou vlajku opustili. V létě 1933 například k velkému Peterovu zklamání tak učinil i Albert Einstein. Prohlásil, že kdyby byl Belgičanem, tedy příslušníkem jednoho z malých národů, které jsou nacismem nejvíce ohroženy, neodepřel by vojenskou službu, ale s pocitem, že slouží záchraně evropské civilizace, by narukoval. V polovině 30. let už se o krizi pacifismu mluvilo po celém kontinentě. Informací z Německa přicházelo dost na to, aby Peter chápal, že lidem, ke kterým se počítá, se pod Hitlerovým panstvím daří hůř a hůř. Mnoho protestantských teologů, zejména těch univerzitních, se po Hitlerově příchodu k moci vyslovilo pro novou diktaturu. Prakticky, jako vždy, rozhodl se Peter seznámit se skutečností nacistické říše na vlastní kůži. V srpnu 1934 se vydal na cestu Německem, při níž se setkal s desítkami přátel. Ze setkání pak vytěžil dojmy, které byly překvapivě jiné než většinový český názor na obyvatele hitlerovského Německa 30. let. S úžasem zjišťoval, v čem všem se život v Berlíně 1934 podobá Praze. Uniformovaní příslušníci SA a SS mu připomínali pražské sokoly, kteří v roce 1918 za převratu též konali v ulicích měst službu strážní, vojenskou i policejní, s tím rozdílem, že hitlerovci jsou víc vojenský štram, jak to u Němců ani jinak být nemůže. Český tisk si podle Petra v tónu moc nezadal s hitlerovským. Nejsme lepší než naši nepřátelé, které odsuzujeme. To, co uvrhlo Německo do revoluce, byly právě takové poměry, které panují u nás. Kam povede všecka ta nespokojenost, která z toho pochází? Nešineme se zvolna, ale jistě také k nějaké naší třetí říši, která by však nepřinesla ani ono ovoce organizačního ducha, jaký udržuje Německo. Nenávist, kterou rozsévá tisk německých emigrantů proti hitlerovskému Německu, jen posiluje hitlerovce v jejich bludu. To jsem často pozoroval. Duše německá churaví a proto tím víc potřebuje, aby jí svět vyšel vstříc s pochopením pro její bolesti, ano, aby jí vyšel vstříc s láskou, neboť jenom a jenom tímto způsobem je možné vyvést Německo ze zajetí jeho neblahých mýtů. Jakkoliv se duše německého národa momentálně jeví jako odporná, nelze se spokojit se závěrem, že je to tak jednou provždy a s tím ji odsoudit, ale je třeba pracovat na tom, aby v ní časem zas zazářil odlesk ducha božího, psal Peter. Když se však na jaře 1935 vydal do Německa znovu, našel už zemi jinou,
dvěma roky vlády nacionálního socialismu od základu proměněnou. Obyvatelé jakoby si na Hitlerův režim zvykli. Přizpůsobili se, zlhostejněli, stáhli se do soukromí. Poprvé zažil stav naprosté nedůvěry všech vůči všem, provázený pro něj dosud neznámými a nepochopitelnými projevy oddanosti vůči nacistům. Nejvíc žasl nad tím, jak se podařilo rozložit odpor protestantských církví o rok dřív ještě jasně patrný. Podobný úžas vyvolávaly nálady mezi evropskými pacifisty. S těmi, kteří se zamilovávali do Hitlera, Peter nesouhlasil. Uvědomoval si, jak je jejich podceňování zla nebezpečné. Ani Ježíš se přece neradoval z ďáblovy přítomnosti a nebratřil se s ním, ale vymítal ho. Peter však odmítal i výzvy k ozbrojenému odporu. Jsem člověk, jenž věří v Boha a jenž hledí se řídit jeho zákony za každou cenu. Jsem křesťanem a proto musím zůstat věrný učení Kristovu i tehdy, když se to zdá být z hlediska politického a vůbec lidského pošetilé, nemožné, sebezáhubné. Ani Golgota neznamená konec. Po Velkém pátku přichází den vzkříšení a nového života. Také po Anšlusu Rakouska v březnu 1938 se Peter vydal, jak bylo jeho zvykem, prozkoumat situaci na místě. Ve Vídni zažil nacionálně socialistický režim v pilné práci. Kanceláře a spolkové místnosti pacifistických a náboženských organizací, se kterými byl zvyklý spolupracovat, byly zapečetěné, aktivisté, se kterými se znal, seděli ve vězení a ani jemu úřady tentokrát nepovolili přednášky. Z rakouských Židů byli občané druhé kategorie a strach viditelně pracoval i v myslích náboženských představitelů. Ty nejhorší cestovní dojmy však na Petra čekali v létě 1938, kdy se vydal na inspekční cestu do česko-německého pohraničí. S úžasem procházel krajem, v němž nově probuzené nepřátelství zničilo staré soužití lidí. Odtržení Sudet a jejich připojení k Německu bylo pro naprostou většinu lidí, se kterými se setkával, hotovou věcí. Stalo se z nich stádo. Ideologie jejich vůdce si je zotročila. Člověk přestává být individualitou. Myslí v neskutečných, přejatých představách. Člověk nevidí člověka a pod jakýmsi heslem dovedl by i vraždit. I tentokrát, ostatně nemohl jinak, Peter očekával nápravu poměrů od svých lidí, nevinných Čechů. Člověk nemá potírat zlo v těch druhých, ale sám v sobě a tím jít příkladem. Jen tak lze doufat v trvalé a opravdové zlepšení věcí, psal Peter. Říkáme, že musíme potírat hitlerismus, rasismus. A já vidím, že čím víc se na ten hitlerismus a rasismus chystáme, tím víc jej napodobujeme a přijímáme. Ale obraťme své zbraně proti českému hitlerství, proti rasismu českého ražení. Česká srdce jsou ho plná a vnější zbraně nic tu nepomohou. Český vlastenec, věřící ve věčný národ, v obecenství české a slovenské krve, nestojí v ničem výš než německý nacionalista, věřící totéž o svém německém národě a germánské krvi. To je pohanství. Moderní pohanství, které staví národy a rasy proti sobě a vede je k vzájemnému sebevyhubení. Potom velmoci v Mnichově rozhodli. Okamžitě po vyhlášení její dohody Peter pochopil, že 10 000 a možná 100 000 uprchlíků ze Sudet se dají na pochod a že republika není schopna se o ně postarat. Zažádal si o vízum do Anglie a už 8. října odletěl do Londýna získat u přátel pro tyto uprchlíky podporu. V dalších více než 2 měsících v Anglii absolvoval na 50 přednášek v 36 městech. Výsledek byl skromný.
Veřejné mínění v Británii nepřekypovalo pochopením pro česko-německý problém před Mnichovem a už vůbec ne po něm. V Londýně se řešilo, zda Židy a německé antifašisty ze Sudet odstěhovat na Slovensko nebo na Podkarpatskou Rus a zda tam pak zachovat jejich národnostní komunity a nebo je v novém prostředí rozptýlit. Jakoby si zde nikdo neuvědomoval, co Peter už dobře věděl, že všem těmto uprchlíkům zanedlouho opět půjde o život. Udělal všechno proto, aby aspoň narušil jistotu britských pacifistických kruhů, že rozdělením Československa se z hlediska světového míru podařila vynikající věc. Často mluvil a psal do novin o tom, že jeho země, která nechtěla válku, byla obětována agresorovi, který se k velké válce chystá. Na otázku, jak tohoto agresora zastavit, odpovídal, že Západ musí posilovat svého křesťanského a demokratického ducha, dát jasně najevo, že jeho metody jsou lepší a správnější než ty hitlerovské. A učinit tak bez nenávisti a pokud možno trval na svém Peter také beze zbraně. Vrátil se do republiky právě včas, aby stihl okupaci 15. března 1939. Posledním činem, který ještě předtím stačil podniknout, bylo umístění 20 dětí uprchlíků ze Sudet v domově v Mýtě u Rokycan. Potom už potopa dostihla i jeho. Vzkříšený Kriste, kéž rosteme v poznávání tebe a tajemství smrti a nech s tebou vždy vstáváme k životu novému. Slavíme tě za to, že jsi odňal clonu z našich očí a nám zjevil a dokázal život věčný. Dej nám jistotu své stálé přítomnosti. Dej nám schopnost, abychom uměli tebe vnímat a pociťovat. Vytrhni nás z moci démonských sil světa a tělesnosti. Kéž s tebou jsme živi a účastní tvého díla. Kéž svůj život vyplníme nenáročnou službou uvědomí, že život pokračuje ve vyšších oblastech a ve víře, že žádná práce není marná, je-li naplněna tvým duchem. Amen.